Buonasera a tutti, ai 100-110 milioni di telespettatori che questa sera sono collegati qua con Casale Monferrato per la seconda puntata italiana di Giochi Senza Frontiere. Una seconda puntata italiana che avrà un tema particolare. Vítám vás u dalšího pokračování letních her bez hranic. Jsme v italském Casale Monferrato a zdraví vás také Ettore Andena, který před malou chvílí strčil ruce do zásuvky, takže se mu zježily vlasy. A samozřejmě také jeho milá kolegyně Marie Teresa, tentokrát jako malířka Van Ruten. La grande, l'incommensurabile, la sola Maria Teresa von Ruten, che è una pittrice che senza dubbio potrà aiutare. Jak již naznačili moji kolegové z italské radiotelevizione Italiana Uno, budeme se dnes v Hrách bez hranic vzdělávat v oblasti dějin umění. Představíme vám některé slavné mistry historie malířství, no ale nebojte se, nebude to nic náročného. V Hrách bez hranic jde totiž hlavně o to, abychom si hráli a nikoliv, abychom se poučovali. Což, jak uvidíte, budu dokumentovat i přístup jednotlivých družstev a komentátorů v disciplínách. No ale k tomu, abychom malovali, potřebujeme také nějaké barvičky, že? Tamhle uprostřed kulis na náměstí v Casale Monferrato vidím jakési stopy barev. Ano, i Marie Teresa a Ettore se tam dívají. Ale co pak se to tam za nimi klube? Podívejme se na to. Tak se mi zdá, že za tou oranžovou se klube rýmařovské družstvo. Jen se na to podívejte. Vidíte tu oranžovou skvrnu úplně vpravo? No, tady už se to chystá. A je to tady pět dívek a pět chlapců. Dokonale skandují své heslo. A difendere i colori blu. Československo hájí v barvách oranžových. Pod tmavě modrým bobkem barvy se skrývá francouzský Turquoise. Un colore delicato, un colore molto bello, color fucsia. Růžovo-fialovo-fuksiový jsou Velšané z Ridlanu. Uno dei colori più riposanti è sicuramente il verde, verde Portogallo per la squadra di. Pod zeleným suknem se skrývá desítka závodníků z portugalského Felgueiras. Sono arrivati in tanti a fare il tifo per il Portogallo, il rosso, le furie rosse. A červení jsou Španělé, podívejte. Sempre gli spagnoli questa sera giocano con Calatayud. Oni se patřičně radují. Bianco. Ze Švýcarska jsem přijel Canton du Jura. Tentokrát vystupuje v barvách bílo-červených. A kdo to bude teď? Vidím, že hýbá se tak nejvíce ten žlutý flek. Ano, je to Benjamínek Her z Tunisu, z města Tabarka. E manca soltanto più una squadra, manca il colore. A co nám tam ještě zbývá na naší paletě? Azurová modř. Ta je jako stvořená pro slunečnou Itálii a pro Casale Monferrato, které je také hostitelem dnešních her bez hranic. A když už jsme v Casale Monferrato, možná, že by vás zajímalo, proč se to jmenuje dvojím jménem, tedy Casale a Monferrato, protože Casale je město, když to Monferrato, to je překrásný kraj. Jen se podívejte, ta zeleň, ty vinice, příjemný kopečky. Je to skutečně nádherná země.
Tady na těch svazích dozrává pověstné víno. A tohle už je pevnost, poblíž které se odehrávají naše hry. Původně sloužila vězení, teď je to spíš památka. Ano, i tohle byste si třeba v kraji Monferrato mohli koupit. Ovšem, pokud byste nám to měli ty miliony, které zde počítají. Adagiata sulle rive del Po, lento e maestoso, la città conserva un indiscutibile fascino, circondata com'è da vigneti che producono uve fra le più pregiate, che danno vini fra i più conosciuti e prelibati del mondo. A tady už se nalévá určitě Grignolino Verde. Tento kraj prošel mnoha změnami. Ta první už byla, když od Římské impérie převzala tuto metropoli nadvláda Francouzů, pak Španělů a nakonec knížat Mantovy. Ale to víno, to tady zůstává. Proto jsou tady asi všichni tak veselí. Grignolino, Chardonnay, no a samozřejmě rosé. A tavola? No a dokonce i to slavné šampaňské z Asti. No a pokud byste chtěli něčeho zakousnout, pak se tady vyrábí proslulé oplatky, které chutnají tak trochu jako naše esíčka. Tak to je tedy kraj Casale, Monferrato. Ettore. O čem teď asi mluví? O svém kolegovi, o Armandovi Nobili. Víte, italská televize tomuhle svému vymýšleči, kresliči, realizátorovi, dekorátorovi, zkrátka tomu, který je duší a duchovním otcem celých her bez hranic v Itálii, se rozhodla udělat radost. A tomuto velkému děcku, které si kreslí do skicáře postavičky budoucích závodníků a kulis, vyhověla jeho přání a námětem dnešních her jsou tedy oblíbení výtvarníci právě Armanda Nobili. Jako prvním se nechal Armando Nobili inspirovat Umbertem Boccionim, italským umělcem, sochařem a spisovatelem. Jak vidíte, v tomto kole startují vždy čtyři ženy a čtyři muži z jednotlivých družstev. Jejich úkolem je přemístit předměty z jedné strany bazénu na druhý. Ty předměty jsou různé, například koule, krychle a samozřejmě, že jsou v barvách jednotlivých zemí. Pokud předmět upadne do vody, tak už se nesmí sebrat a družstvo se odečítá. Naši si zatím vedou docela dobře. Tihle pomocní malíři jsou porotci, kteří posuzují naše družstva. Nás má na starosti velice příjemný rozhodčí z Tunisu, který se jmenuje křestním jménem Ahmed. Doufám, že nebude moc přísný. No a podívejte se, jaké mají zvláštní kostýmy na sobě naši soutěžící. Takhle si ten malíř Boccioni představoval, že se budeme oblékat ve 22. století. Byl to totiž futurista. A mimochodem v tomto směru uměleckém tvořili v Itálii umělci kolem roku 1910. Víte, já když se nad tím tak zamýšlím, tak je stejně zajímavé, že vždycky přijde nějaká móda. To si kupují cizinci na Karlovém mostě ruské čepice, nebo nemůžeme existovat bez mikrovlnné trouby, anebo se náhle rozmůžou milisupně. Tady v Casale Monferrato se teď rozmohly takovéhle kostýmy. Potranno dare questa sentenza. Quelli che cadono in acqua naturalmente non valgono e non possono essere. V roce 1910 se asi všichni v Itálii hrozně těšili na to, že z nás budou krychloví roboty, a tak si vytvořili takovou novou módu budoucionismus, jak by se to česky asi říkalo, mezi prostým lidem tomu futurismu. Takhle bych chodit nechtěla. Bellissimo primo piano della ragazza Svizzera, abbiamo visto. Grande impegno da parte di tutti quanti. Anche i tunisini se la stanno cavando abbastanza bene. Bisogna fare attenzione a contare in numero pari le sfere e i cubi.
Ano, soustředění. Další švýcarská kostka putuje z jedné strany na druhou. No, to je úplné smetiště barevných předmětů. Teď záleží na tom, aby porotci skutečně přesně spočítali. Už je tady Denny se svou píšťalkou, to znamená, že 3 minuty uplynuly. Uvidíme, jak na tom budeme. Probabilmente sono riusciti a passarli quasi tutti, forse hanno terminato i loro cubi, ma ora vedremo, non sarà certo facile, abbiamo bisogno di qualche istante per dare la possibilità. Co bylo těžší, házet si tou kostkou anebo tím míčem? Tak lepší to bylo s tím míčem, on byl takový lehčí, ta kostka byla moc velká, špatně se to drželo a házelo, pak jsem měl chvilku problém, jedno nám vypadlo, ale na Itálii je tady trochu zima, jinak to je dobrý. No, zima opravdu byla. Musím se vám přiznat, že i já jsem tak trochu trpěla, protože pršelo a pršelo, všude bylo pokotníky vody, nejen v tom bazénu. No, ale možná, že za to můžou ti futuristé. Představte si, že bychom si třeba teď nadávali ty futuristo bočony, zase prší v Itálii. Tak. A to bylo přesné předání kostky. Jak vidím, tak Francouzi a Švýcaři to již mají spočítané. Francouzi si předali 15 předmětů z jedné strany bazénu na druhý. Švýcaři 19, 22 předmětů mají na své straně Italové. 22 také Velšané z Velké Británie. 25 Portugalsko. Tunis 12. Čekáme na další. Počítejte s rozhodčí, abyste se nepřipočítali. To je počet předmětů, které se podařilo přepravit našemu družstvu přes bazén, a 19 má Španělsko. Jak tedy vypadá celkové pořadí po tomhle prvním kole? To ještě vůbec nic neznamená, že? První je Portugalsko, na druhém místě je společně s Velkou Británií Itálie, čtvrté je Československo, pátí jsou Švýcaři společně se Španělskem, sedmá je Francie a osmý Tunis. Podle toho se také rozdávají body. Vy jistě víte, že ten, kdo dostává nejvíce bodů, je na prvním místě, a ten, kdo nejméně, je na místě posledním. Vidíte to dobře na příkladu Portugalska a Tunisu. Portugalsko je první, má tedy 8 bodů, a Tunis je 8, tedy poslední, a získává 1 bod. 5 punti per la Cecoslovacchia, 4 punti per la Svizzera e per la Spagna, poi abbiamo 2 punti per la Francia e 1 punto per la Tunisia. A to znamená, že první je Felgueiras, druhý Ridlen, třetí Casale Monferrato, nebo také druhé společně s Ridlenem, a my jsme na místě čtvrtém. U nás jsem se zastavila, takže v Rýmařově se zastaví i publikum v Casale Monferrato. Podívejme se do tohohle toho krásného městečka. Andiamo in Cecoslovacchia, a Rýmařov. Rýmařovští sem do Casale Monferrato přivezli mimo jiné jako dárek kravatu z Her bez hranic se znakem her. Byl o ní velký zájem, stal se z toho velký hit, no a mnozí se v ní objevili i na závěrečné večírku, na kterém jsem nebyla, a proto tuto informaci předávám jako neověřenou. Rýmařov leží v Jeseníkách, mluví se tam velice správně česky, a přijel odtamtud opravdu dobrý tým. Někteří malíři jsou jako sluníčko. Na jejich obrazy anebo plastiky se podíváte a je vám veselo. Úsměv se vám rozlije po tváři, takový jako třeba, když se díváte na Juana Miró. A doufám, že stejný úsměv se vám rozlije na tváři i při další soutěži inspirované právě tímto umělcem. Na hrací ploše se objevil průhledný válec. Jeden muž z každého družstva musí zevnitř po válci vyšplhat a spustit se po laně dolů. Pak po dopadu na zem utíkat co nejrychleji k tlačítku. Měří se překonaná vzdálenost a soutěž je limitována časem 1 minuta a
15 vteřin. Tady vidíte ten obraz, jak vypadá původně. No a teď se podívejte, co jsme s toho udělali na Hrách bez hranic. Soutěží se ve dvou, vlastně ve čtyřech kolech. V tom prvním soutěží Velká Británie společně s Tunisem. Jak vidíte, už je připraven borec v růžovém i ve žlutém. Ok, turn around, please. Tournez-vous la Tunisie. Attention. Attention. Pozor, ke startu teď. Un minuto e 15 secondi. La Gran Bretagna a destra e la Tunisia a sinistra. Tak tedy vidíme, že tuniský borec si sundal obuv. Není to předepsáno, zda se má šplat v obuvi či bez obuvi. Tohle není vůbec jednoduchá soutěž. Představte si, takhle se vzepřít a vyšplat téměř 3 metry do výšky. Ajajajajaj, znovu. Scivolato giù dopo che era salito molto bene, mentre il gallese adopera la tecnica della scarpa al piede. Velšané jdou kupředu pomalu, ale bezpečně. Jen jestli to stihnou v časovém limitu. A velšský závodník se již dostává k lanu, teď opatrně ručkovat dolů, abychom si nespálili ručičky. Ještě se neradují tlačítko, tak. Víte, vylézt uvnitř válce se nepodaří nahoru všem, protože k tomu je zapotřebí zvláštní techniky, takzvané bosé nohy. Jak vidíte, ovšem v případě Tunisu se neověřila. A tady už je náš závodník, vidíte ho vlevo. No, to je skvělý výkon. Portugalec je ovšem na tom také dobře, skoro to vypadá vyrovnaně. Kdo je tam dřív? Přeci jenom Portugalec. Ale náš byl také velice rychlý, všimli jste si? Kolegy spokojené. No samozřejmě, včera to bylo něco horší, ale lezl výborně. Honzo, všichni ti tady drželi palce. Jsi rád? Jsi spokojen se svým výkonem? Ne, chtěl jsem porazit Portugalce. Tak takhle to má být. Pokud vám ty potvory, které ve skutečnosti jsou válce, něco připomínají, znamená to, že jste asi byli v Paříži. V tom městě jsou totiž umístěny třeba před kulturním centrem Georges Pompidou nebo budovou UNESCO plastiky tohoto výtvarníka surrealisty Juana Miró, kterým je ta naše soutěž inspirována. Švýcaři jsou na tom teda dobře, ale že oni jezdí trénovat do Paříže k plastikám Juana Miró? I Francouzi se rychle vyšplali nahoru a rychle přiběhli k tlačítku. A tohle už je poslední kolo, ve kterém vidíme Španěle a Italy. A opět bosá noha na straně Španělů, která ovšem nedokáže porazit italského borce, který nedbá překážek a běží k cíli. Španěl bojuje se, čmu síly stačí. Eccolo qui. Non so se è possibile inquadrarlo, l'eroe. Veniamo al centro, andiamo a vedere insieme i tempi. Allora, attimo di assoluto. Jak vidíte, naši závodníci jsou skutečně sportovně založení. Vidíte, jaké mají svaly, jak jim to jde? Mimochodem, rýmařovští se rozhodli přijet sem na letní hry bez hranic, když shlédli ty zimní, protože si říkali, no přece musíme ten svět porazit. A jak to vypadá? 28 vteřin je čas pro našeho borce. Všichni se vyšplhali kromě Tunisu nahoru a to znamená, že my jsme čtvrtí. No, Marie Teresa Ruta je samozřejmě v ektázi, protože první jsou Italové, druzí jsou Portugalci, třetí Švýcaři, čtvrtí jsme my, společně s Francií, šesté je Španělsko, sedmá Velká Británie, Wales, a osmý Tunis. Tomu odpovídají i body. A jak to zamíchalo po tomto druhém kole všeobecným pořadím, tedy tím nejdůležitějším pořadím?
Haha, řekl Ettore. No má se proč radovat, protože Itálie, tedy Casale Monferrato, je s 15 body na prvním místě společně s Felgueirašem z Portugalska. My jsme na místě třetí s Cantonem du Jura, pátý je Ridlan z Velké Británie z Walesu s 9 body, na šestém místě je Francie společně se Španělskem se 7 body, no a poslední je město Tabarka z Tunisu se 2 body. A proposito di Turquem, mi sa che stasera. No takže bychom se měli zase někam podívat. Já jsem pro. Je tady pohlednice města Turquan. A vy nevíte, odkud je Turquan, no to už jste si mohli zapamatovat. To je přeci Francie, sladká Francie. Turquan, ten původně znali všichni, kteří jezdili z Belgie do Francie, protože předtím, než byly zrušeny, nebo téměř zrušeny hranice v rámci Evropského společenství, byl zde hlavní přechod. Jinak, jak vidíte, je to město průmyslové a skutečně je to téměř nejvýznačnější textilní centrum Francie. A jsme ve třetí hře. Také máte rádi takové ty samorosty, kteří dělají vše po svém? No třeba takoví ti, kteří si namažou chleba a pak si ho teprve odřezávají z krajíce z kývy chleba. Víte, Carlo Carra, italský malíř a kritik, byl také vždycky svůj. Nestačil mu futurismus a tak si vymyslel vlastní styl. Primitivismus. Co je na tom nejsložitější? No hlavně domluvit ta taktika, aby se dodržela prostě, abychom to zmákli co nejrychleji a hlavně nejpřesněji dodržet, aby tam nebyla mezera větší než na prst právě. Tak. Ty brýle, které máte na sobě, to je povinná výbava? Ne, není, my jsme brýlovci a vidíme do blbě do dálky, tak jsme si je nechali, no. A to jo. Jak vidíte, Carlo Carra si ženy představoval velice podivuhodně, protože ty kostýmy samozřejmě odpovídají jeho sochám. Ale naše třetí soutěž, ačkoliv Carlo Carra tvořil ve stylu primitivismu, není vůbec primitivní. Jde o ní dokonce o to, že je třeba být velice důmyslný. Dvě dívky z každého družstva musí složit Carrovu sochu, můzy, z jednotlivých dílů. A to není vůbec jednoduché. Jinak soutěž se jede na dvě kola. V tom prvním soutěží naši s Francouzi, Španěli a Tunizany. Dívky mají 2 minuty na to, aby složili celou sochu. A jde o to samozřejmě, kdo dříve dokončí celou plastiku. Pokud se to někomu nepodaří v časovém limitu, tak se bude počítat jenom jednotlivé díly. Ano, teď ještě k tlačítku. Výborně. Počítá se až poslední zmáčknutí. Vidíte, že se dívky radují. Řekla bych, že dnes se začnou zajímat o historii moderního umění. Tady už dobíhají Francouzi z Turquan. Výborně. Sochy stojí téměř u všech, kromě Tunisanů. Ne, tam to určitě nepatří. Hlava jí nemůže vyrůstat z ramene, přeci jenom. I když ono u těch moderních umělců člověk nikdy neví. Takový krk nakřivo, že by měla. I to je možné. Tunisanky asi mají bujnější fantazii. Máte vztah k abstraktnímu umění? Já myslím, že ani ne. Ale my žijeme ve škole, tak jsme chtěli našim dětem dokázat, že nejsme jenom máčky. No, tak jasně. A startuje tady druhé kolo. Opět 2 dívky, tentokrát z Portugalska, 2 dívky ze Švýcarska, z Itálie a z Velké Británie, z Walesu. Nejdříve nanosit všechny díly a pak pěkně poskládat. Socha má 9 dílů.
a Velšané složili zatím tři, teda vlastně Velšanky. I když oni vypadají spíš jako kosmonauti bez pohlaví, v těch helmách, nedá se nic dělat, přesto jsou to velice půvabné dívky. To byste nevěřili, že? No ovšem, řekla bych, že Itálie ne. Znovu musí Italové stavit svou múzu od sochaře Cara. Přeci jenom Itálie doběhla první v tomto kole? Ne. Vraťte se zpátky. Něco z té soše nehraje, co pak to je? Opatrně na tu sochu. Vidíte, aha, tamhle je příliš velká trhlina. Tak jak o tom mluvili naše reprezentantky v tom prvním rozhovoru, že totiž mezi jednotlivými díly sochy nesmí vzniknout velká mezera, tak maximálně na jeden prstík. To my máme u nás v Hrách ve Zranic takové míry. I Portugalky z Felgueirašu již dobíhají ke svému elektronickému tlačítku. Rychle. A Švýcarkám zbyla v ruce hlava, jejich muzy, trochu zklamané, se vrací. Nic z toho nedělejte. L'arbitro gallese, l'arbitro britannico, che era a giudicare l'operato delle due concorrenti italiane, Cristina Peletta e Monica Luparia, che stavano facendo questo gioco della musa. Ora vediamo il risultato ufficiale. A tady máme výsledky. Nahoře vidíte, podle těch čísel jste již jistě usoudili, že to jsou díly, ze kterých se socha skládá. Nám se podařilo složit sochu celou a to znamená, že máme 9 dílů a složili jsme ji za 1 minutu a 5 vteřin, což, jak se mi zdá, je skutečně nejlepší výsledek. Potvrzuje mi to i počítač a to znamená, že my máme 8 bodů. Za námi je v tomto závodě Španělsko na místě druhém se 7 body a také celou složenou sochou. Třetí je Francie se 6 body. Dále je čtvrtá Itálie, pátá Velká Británie, šesté je Portugalsko, sedmé je Švýcarsko a osmý je Tunis s 1 bodem a pouze se 4 díly sochy. Tak, Casale Monferrato je o pouhé body před našimi a felgejrašskými. My máme 18 bodů a jsme na druhém místě, na 4. místě je Španělsko se 14 body, na 5. místě je Francie s Velkou Británií, s Walesem se 13 body, to je velice těsné. 12 bodů má Canton du Jura ze Švýcarska, je tedy na místě 7. a poslední je Tabarka se 3 body. No a teď bychom se zase mohli někam podívat. Já už se těším. Já bych jela do Velké Británie. Pojedeme? Dobře. Ridlen je vlastně nejdůležitější právě tím, že to není vůbec žádné město. Je to vlastně vesnice v podhradí velkého zámku. Ovšem vesnice, jak vidíte, která se vzmohla. Ten zámek, Ridlanský zámek, postavil Edward I. ještě ve 13. století. A jsme v soutěži číslo 4. Vasilij Kandinsky. Víte, já si dokážu velice dobře představit, co se asi honilo hlavou jednomu malíři z Moskvy, když v roce 1910 nakreslil skvrnu. A ta skvrna, to byl celý ten obraz. Nic víc a nic míň. První abstraktní dílo spatřilo světlo světa. Teď se stal tento akvarel abstrakcí, atrakcí v muzeu. A u abstrakcí, díky Kandinskému, tak se ten malíř
jmenoval, pak zůstali ještě celá pokolení a Armando Nobili samozřejmě také nemohl tento moderní směr opomenout. Soutěžící budou dělat také skvrny, tentokrát pokud možno na závodníkovi z konkurenčního družstva. Ten přeplouvá k lanu, po němž musí vyšplat až k šesté kličce. Jeho protihráčka mu to stěžuje dobře mířenými ranami, pokud možno do choulostivých míst, aby závodník upadl, míčkem naplněným barvou. Tak, vysvětleno, teď ještě ukážeme obraz, jak to má všechno vypadat. Ano? A můžeme začít. Nenechte se zmást, to není náš závodník, ten oranžový, to je Španěl, protože v tomto prvním kole startují za muže Španěle, Portugalci, Švýcaři a Francouzi a proti ním vstanuli vždycky po jedné dívce z jednoho družstva, tedy Italka, dívka z Velké Británie, Tunizanka a naše, Rýmařovská. Ta bojuje proti Švýcarovi. Vidíte, jak se snaží. Che sta cercando di colpire lo spagnolo che ovviamente ha la tuta rossa, mentre questo con la tuta bianca ormai non più è lo svizzero, il francese ha la tuta blu e il portoghese ha ovviamente la tuta verde. Il più in alto, è arrivato in cima il francese per primo. C'è una bellissima gara fra il portoghese e lo svizzero per salire in cima. Lo svizzero e il portoghese sono quasi in cima tutti e due, forse un attimo prima lo svizzero, forse un attimo prima lo svizzero, il portoghese, vedremo i giudici arbitri, mi pare difficoltà lo spagnolo. Zdá se, že v tomto kole zvítězil Francouz. Uvidíme ovšem, jak si povede náš závodník, kterého vidíte úplně vpravo. Teď vlastně nevidíte nic, protože toto je voda bazénu, ale už jsme zase nahoře nad hladinou, blablabla. V tomto kole společně s naším Rýmařovským startuje italská Salemun Ferrato, Welshan z Rydlenu a Tunizan a proti ním útočí míčky dívky z Portugalska, Švýcarska, Francie a Španělska. Výborně. Náš je na tom skoro nejlépe, vidíte? Úplně vpravo na své obrazovce, ten oranžový. Tak, chytil se bojky a to znamená, že rozhodčí zmačkl své stopky. To bylo to náročný. Já jsem naplno a ani nevím, jak jsme dopadli. A doufám, že dobře. Nechám ještě chvilku dýchat, aby viděli diváci, že to skutečně není tak jednoduchá věc, dostat se až tam úplně nahoru. To ne, teda jak jsme to cvičili, tak to bylo kratší, teď to dali až hodně nahoru a bylo to zabrat. Ale vy jste se vyhecoval. No, vyhecoval, už to mě vyhecovalo. Tím pořadím, tak musíme zvítězit dneska. Já bych také byla ráda, aby Rýmařovští zvítězili. Doufám, že vy také držíte všichni palce u televizních obrazovek. Tohle byl plavný skok našeho závodníka. Pokud si povedou Rýmařovští tak jako doposud, měli by na to první místo hodně nadějí. Alla sommità della nostra tela di questo quarto gioco. Tuhle soutěž bych tak trochu nazvala z louže do bláta, nebo z vody rovnou pod barvu. A už jsou tady výsledky. Naše zatím chybí, ale jinak zatím nejlepší čas mají podle mě Francouzi 37 vteřin. To je doba, za kterou se chlapec vyšplhal nahoru. U nás je to 39 vteřin a hned uvidíme, co to znamená v pořadí. Vidíte, že Španělé nepřekonali celou vzdálenost, ani Portugalci, ani Tunizané. A to znamená, že my jsme druzí. Ano, jsme za Francouzi druzí, protože jsme vyšplhali až úplně nahoru v druhém nejlepším čase, 39 vteřin. No to je skvělé. To znamená, že Francie má 8 bodů, my máme 7 bodů, 6 bodů mají třetí Italové,
Pět bodů mají čtvrtí Švýcaři, šestí jsou Portugalci se třemi body, sedmí Španělé se dvěma body, no a jeden bod získává Tunis. Jsme na druhém místě a Itálie Casale Monferrato má náskok pouhý jeden jediný bod. Na třetím místě je Turquan a Felgueiras s 21 body, Canton du Jura má 17 bodů společně s Ridlenem a Calatayud 16 bodů, no a poslední je Tabarka se 4 body. Tabarka, poverini, io vorrei un applauso per i tunisini. Zatím to pro rýmařovské vypadá opravdu skvěle, já jim to strašně přeju, protože se na závody velice chystali, byli to pilní sportovci a výborní lidé. Ale teď už se pojedeme podívat někam jinam. V Rýmařově jsme byli, byli jsme i ve Velké Británii, nakonec i ve Francii, no a kam to bude teď? Felgueiras. Víte, o Felgueirasu by se dalo mluvit heslech. Je to město krajek, město výborného takového piškotu, kterému se říká Pao de Aquo, město bot a samozřejmě město vína. Notevoli suoi vini verdi con merito apprezzati per la loro qualità. Salvator Dalí. No, možná, že si vzpomenete na svůj dnešní sen, když se vám zdálo, že se k vám tulí kočka a vy jste ji chtěli pohladit a v tom vás kousla, protože se ukázalo, že je to vaše vlastní žena. Salvator Dalí mýval také takové zvláštní sny. Jemu se zase zdálo jednou, že je hrozně pozdě, že už měl dávno vstát a jet do práce, když zadrnčel budík a on ho praštil vsteky a proměnil jeho ciferník v palačinku. No ano, tak se to skutečně stalo. No a pak mi vyprávíte, že surrealismus je něco nevšedního a nadrealistického. Hodiny palačinku teď budou přemisťovat společně se svým mužstvem spíkři z jednotlivých zemí. Do boje vyrážejí, jak vidíte zatím, Francouzi, Portugalci, Velšané a Švýcaři. Palačinku musí nadnést nad vysokou překážku. Ajajaj. Jakmile se dotkne byť jediný závodník tyčí té překážky, tak ona spadne o patroníž, což znamená ztrátu bodu. Dobře postupují ku podivu Velšané, kteří vůbec netrénovali, zatímco Švýcaři předváděli neustále pantomimu s tyčemi při přípravě na tento závod a zatím jsou poslední. No dobře, dobře jsou na tom i Portugalci. Tato soutěž je limitována časem 2 minuty a hrají v ní vždy 3 ženy a 2 muži z jednotlivých zemí, samozřejmě se společně se svým komentátorem. Jak vidím, první teď doběhla do cíle Anička da Carmo, portugalská komentátorka, kterou již jistě znáte z Lisabonu, které nesmírně slušel ten obleček s těmi šuplíčky. Tohle jsou švýcarští závodníci a teď už tam běží Jestin, komentátor velšské televize. A švýcarské hodiny palačinka jsou již také na místě, ale to už byla píšťalka hlavního rozhodčího Denise. Tak, a kdo bude soutěžit v tom druhém kole? No tohle je Cezar. Víte co, já dávám Étorovi Valé. Není tohle nejsympatičtější mladý muž, kterého jste zatím viděli? Já ano. Jsem ho viděla tedy. Je to španělský komentátor a tohle už je Étore, které
mu trochu splihly vlasy, nicméně se rozcvičuje. Výborně. Jak se schystal, Ettore? No, já jsem si vyprázdnil všechny šuplíčky, abych byl lehčí. Jen tak mimochodem, podívejte se, jaké má nádherné naušnice Marie Tereza. Ano, tady to je kravička. Podívejte se, ano, skutečná kravička. A z té druhé strany jsou to takové podivuhodné kostičky. Nemusím pochválit Italy za jejich kostýmní výpravu. To je nádhera. Io spero psicologicamente, pensa che mia moglie è stata una modella di Dalí. Per cui psicologicamente dovrei essere preparatissimo, dovrei vincere, invece non conta assolutamente niente. Da quello che hanno fatto i portoghesi, guardate ragazzi di Casale, che se non ce la mettete tutta in questo gioco. Andiamo e andiamo a scoprire la nostra Martinka. Martinka Adam. Ja sem dostala oranžové šuplíčky. Rimarov. Oui, merci, très gentil. E Daniela Lombroso per la Tunisia questa volta. Tunis si mezi sebou, řekla bych, vyměňovali dva francouzští komentátoři. Tentokrát přišla řada na Danielu Lombroso. S Danielou se ještě setkáme také v Paříži, v dalším pokračování her bez hranic z Alfortville. Sono partiti. Il tempo da battere quello dei portoghesi, ma soprattutto naši zvedli zatím placku velice dobře. Opatrně kupředu, vyrážím jako první. Teď jde o to překonat tu vysokou překážku. Ajajajajaj. Naše překážka spadla o jedno patro níž, to znamená, že si musíme odečíst jeden bod, ale zatím jdeme mílovými kroky kupředu, pokud se to tak dá nazvat. Secondo passaggio, piano, piano ragazzi. Non è importante il tempo a questo punto e tenere su tutte e due le asticelle. Jakmile bude palačinka na místě, tedy na tom vyvýšeném stole, musí komentátor vyrazit k elektronickému tlačítku, ale ještě není řečeno v pravidlech, zda skutečně musí vyrazit kupředu, až když je ta palačinka na místě. Proto já jsem se rozhodla, že poběžím tlačítku dřív. Siamo solo però a metà del nostro percorso, siamo solo al quinto gioco. Vediamo come si comportano i cecoslovacchi. Anche i cecoslovacchi hanno una asticella passata. A jakmile bude palačinka na stole, smím zmačknout tlačítko? Kdy? Ještě pořád ne. Až se přestanou teče dotýkat palačinky teď. Ettore, com'è andata? Borni. Bene, dovremmo averne passati due. Abbiamo perso 5 secondi per un'asta che era rimasta incastrata sotto l'orologio. Dovremmo essere. Teď si počkáme na výsledky tohoto pátého kola. Zatím se pokochejte tím, jak balancují Danilo hodinky. Vzdálenost překonali jednotlivá družstva za 2 minuty u Švýcarů, za 1:37 u Francouzů, za 1:42 u Velšanů, za 1:14 u Portugalců a za 2 minuty u Tunizanů. Jak víte, 2 minuty jsou limit soutěže. U nás ještě výsledky stále nemáme. Ty body nahoře znamenají počet správně překonaných branek. My jsme získali 1:50 a 2 body. Zatím to nejlépe vypadá pro Portugalce, ty mají nejvyšší počet bodů, 3, a prošli celou vzdálenost za 1:14.
což je absolutně nejrychlejší čas. A to znamená, že my jsme šestí, Portugalci jsou skutečně první, druzí jsou Španělé, třetí Francouzi, čtvrtí Velšané, pátí Italové, no a o sedmé místo se tentokrát dělí Tunis společně se Švýcarskem. A podle toho vypadá i přidělení bodů. My získáváme tedy v pátém kole body 3. Jak to ovlivní naše pořadí? Vzpomínám si, že jsme byli druzí za Itálií. Posunuli jsme se na třetí místo, což je vynikající místo. Jenom o dva body za první Itálií, druhé je Portugalsko, Felgueiras, čtvrtá Francie, Turquin, páté Španělsko, Catalajud, šestá Velká Británie, Wales, Ridlen, sedmé Švýcarsko, Canton du Jura a osmý je Tunis, město Tabarka, má 6 bodů. Jak vidíte, je to velice vyrovnané, zvlášť na těch prvních 4 místech. Oh, René Magritte. No, to není. Nezměnila si Marie Tereza jméno. Tak se jmenuje malíř, který si vymyslel tenhle obraz. René Magritte žil velice poklidně ve svém domě v Bruselu a nikdo z jeho sousedů ani neuvěřil nebo nevěřil, že se živí takovou svéráznou prací, jako je malování. On byl také velice spořádaným občanem. Většinu života kreslil mezi svačinou a večeří. No a kreslil třeba lidi bez hlav, anebo průsvitné stromy, anebo také muže s jablkem místo hlavy. No a na ty si teď zahrají naši soutěžící. Jak vidíte, opět soutěží jenom 4, takže to budou 2 kola. A našeho závodníka můžete vidět vlevo. On je absolutně nejlepší. Teď ten jediný míč, který spadl, to byla výjimka. Jinak se mu podařilo přinést již asi 3 míče. Já to zatím v tom záběru dobře nevidím. Teď znovu poklekl s další hlavou. V tomto závodě mu konkurují Francouzi, Tunisané a Velšané. 1, 2, 3, 4, 5 míčů je na naší lavičce. No teď už se nám tam ty míče skoro nevejdou. To jsem zvědavá, jak to rozhodčí udělají. A vidíte, oni ten jeden míč vyndají, aby se na tu lavičku vyšlo těch míčů více. Naši už se radují, vidí, že byli skutečně výborní. V soutěži je potřeba trošku štěstí a snad nám teď pomohlo. Je to tím také, že jste asi dobře házela. To určitě. No jo, kromě toho jednoho, co mrzí, no, tak snažila jsem se, no. A jsme ve druhém kole. Tentokrát vidíme Portugalce, Španěl, Itali a Švýcary. Španěl čeká na svoji hlavu, stále ještě marně. No, už jí má konečně na ramenou a vyráží s ní ke své lavičce. Pokud jste si všimli té tečky uprostřed v kravatě soutěžícího, tak to je v podstatě průhled. Přeci jenom poslepu by se to dělalo špatně, že? Tato soutěž je limitována časem 1 minuta a 30 vteřin a samozřejmě, že se počítá co nejvíce přinesených míčů v co nejkratším čase. Italských hlav je tam také již bez počtu. 2, 4, 6, 7 zatím. A je tady písknutí píšťalky Denise.
Jen tak mimochodem, já jsem si uvědomila, že vy se teď budete myslet, že ve všech románských jazycích se řekne ke startu pozor teď denis quand tu veux, ale to vůbec neznamená ke startu pozor teď, to znamená jenom denis, což znamená Denisy, tedy hlavní rozhodčí, quand tu veux, kdykoliv chcete začít, můžete začít. A tady máme první výsledky. Švýcaři přinesli 8 hlav, my 7. 6 přinesli Francouzi a Portugalci a podle toho také vypadají výsledky. Jsme druzí společně s Itálií. Na prvním místě jsou tentokrát Švýcaři, na čtvrtém místě jsou Francouzi společně s Portugalci, na šestém místě jsou Tunizané a Španělé a osmí jsou Velšané. To znamená, že máme 7 bodů a já bych řekla, že nás to posunulo na druhé místo. Jsem zvědavá, jestli ten počítač počítá stejně jako já. Grazie. Poi 7 punti per l'Italia e per la Cecoslovacchia, poi abbiamo 5 punti per la Francia e per il Portogallo, 3 punti per la Spagna e per la Tunisia e 1 punto per la Gran Bretagna. Vediamo la classifica generale. Classifica generale dopo sesto gioco in testa. Tak počítá stejně jako já. Máme 35 bodů. Na prvním místě, to už jistě slyšíte podle toho, jak se Ettore raduje, je italské Casale Monferrato se 37 body. Třetí je Felgueira, čtvrtý Turkuan, pátý Canton du Jura, šestý Catala Jud, sedmý Ridlen a osmá Tabarka. Ta má 9 bodů. Velice vyrovnané je to opět na prvních 4 místech. Vidíte ty body 37, 35, 34, 32. Grande tipo. Un secondo, allarghiamo, vediamo. Poi passiamo alle bellezze spagnole, però questo tipo. Vítáme také naše publikum, které bylo velice a velice vytrvalé. I když se to nezdá, tak tento pořad se natáčel hluboko do noci, protože nám samozřejmě pršelo, takže jsme museli dělat přestávky, což bylo velice náročné, hlavně pro naše soutěžící, ale publikum vytrvalo, jak vidíte, jása. Cartolina della Spagna. Maria Teresa. A z deštivé Itálie se vypravíme do slunečného Španělska, do města Cala Tajud. Město Cala Tajud má pouze 20 000 obyvatel, ale je to jedno z nejdůležitějších měst Aragonského království. Dnes se chlubí převážně svojí historií, ale také bohatým zemědělstvím, vínem a ovocem. Co to vypadlo? To je krása. To je asi k další hře. Naši závodníci se vrhají do vody pro jednotlivé součástky konstrukce, kterou musí přesně sestavit podle vzoru, který mají na druhé straně. Navíc ty součástky musí být v barvách družstva. Vidíte, že Portugalec hází zelené součástky, Švýcar bílo-červené a náš musí najít oranžové. Na to, aby správně složili konstrukci, která je inspirována kalderovými výtvory, mají závodníci 3 minuty. Soutěží 2 dívky a 1 muž, který je prozatím v bazénu, z každého družstva. Tahle 7. hra je pro všechny závodníky najednou. Naši ještě nezačali stavět. Vzpomínáte si, jak kdysi byla moda takových těch rybiček podvěšených na soustavě ramen, bylo to asi v 70. letech, pod lustrem, vždycky se to věšelo ve všech československých rodinách. Já si vzpomínám, jak červeně a žlutě plavali v tom horku pod tím svítidlem. A já podezřívám Alexandra Caldera, amerického malíře a sochaře, že u nás tuhletu módu zavedl. Samozřejmě, že se počítá v téhle hře počet nejvíce správně umístěných dílů na skládačce v co nejkratším čase. Připoutat je to někdy těžké. Jakmile je skládačka hotova, závodníci ji vytáhnou nahoru.
Zatím se to podařilo Velšanům. Naši již také tahají za provaz. Mně se ale nezdá, že by ty konstrukce byly všechny stejné. Asi se tam závodníci dost pletli. To víte, to moderní umění, to je taková složitost. A teď už si počkáme na výsledky. No, abyste se nenudili, tak si můžete s námi zopakovat průběh téhle soutěže. Il gioco non era terminato esattamente come era stato spiegato, non poteva dare il fischio finale, quindi non so. Já když se dívám na ty borce, oni tak jednoduše lezou z toho bazénu. Já vždycky, když chci mimo schůdky vylézt z bazénu, tak se tam tak rochním a nejsem schopna vylézt. Bude to asi tím, že jsou skutečně sportovně připraveni. My jsme šestí. Šestí, sedmí jsou Švýcaři, osmí Tunizané, pátí Francouzi, čtvrtí Velšané, třetí Italové. A kdo je první? Portugalsko nebo Španělsko v tomto závodě? Je to jasné, Španělsko je první, Portugalsko druhé. Jsme šestí a to znamená, že máme kolik bodů? Máme tři body. 8 bodů má Španělsko, 7 bodů Portugalsko, 6 bodů Itálie, 5 bodů mají Velšané, 4 body na 5. místě mají Francouzi, my máme 3 body, 2 body mají Švýcaři a 1 bod získal Tunis. To znamená, že Casale Monferrato se stále drží v čele, druhé je Portugalsko, no a my stále třetí. Já mám radost. Francouzi z Turkuán jsou čtvrtí, pátí jsou Španělé z města Calatayud, Canton du Jura je šestý, Ridlen je sedmý a Tunis je na místě posledním, je osmý. A zatímco je to něco vypráví, tak já bych vám řekla něco o Marii Tereze. Možná, že jste si všimli, že nosí takové malé bříško. Ona teď v srpnu totiž čeká rodinu. No vážně, není to skoro na ní vidět, že? No, ale bude to u její už druhé děťátko a zatím má holčičku, takže se asi těší na chlapečka. No a my se zatím můžeme těšit na tohleto krásné město. Hádejte, co to je. Samozřejmě vidíte tu značku Bílého kříže na červeném pozadí na švýcarské oceli. Je to Canton du Jura se svými pověstnými závody koňmo, tak trochu na vesnický způsob a samozřejmě nádhernou švýcarskou krajinou. Víte, říká se, že jsou kraje, kde létají pečení holuby do huby. Teď zrovna nemyslím Švýcarsko, ale třeba i Itálii. Tady donutili, aby ovoce samo naskákalo do košíčku. No a to také není žádná legrace, že? Já bych byla šťastná, kdyby tuto módu zavedly letos naše švestky na chalupě. Zatím padají velice necivilizovaně do trávy pod strom a vůbec nepadají do košíčku. Tak, tady v Itálii je to už jinak. Sice tady neskákají švestky, ale hroznové víno, fíky a jablka, ale přeci jen se na to podívejte. V této soutěži se předvedou 3 chlapci a 3 dívky z každého družstva. Soutěží se na 4 kola a vyhrává ta země a to město, které umístí ve svém košíčku nejvíce ovoce v co nejkratším čase. Každé kolo je časově omezeno 1 minutou a 15 vteřinami. Švýcarské hrozno se již dostalo nahoru, tak teď fík.
My známe fíky většinou sušené, ale jsou i fíky takové zelené, velice šťavnaté, předtím, než se usuší, a je to velká dobrota. Ještě lístečky a Švýcaři jsou na misce. Soutěžící mají pod svou ošatkou umístěnu malou trampolínku, ze které se mohou odrážet, jak teď názorně uvidíte, a neodrazila se. Lísteček se neodrazil. Správně jsme povzbuzovali, protože teď skutečně jde o hodně. Víte, že jsme na třetím místě, tak držte palce, ať se dostaneme brzo do misky. Hrozno se škrábe nahoru. Má silného soupeře Itálii. Další, tentokrát zelený hrozený nahoře. A fík. Ne, tohle je hruška. Hop, no tak nahoru, neboj se, hop. A už se chytil fík. Ještě nožičku. No, nahoru. Tak. A nám zbývá jeden povadlý lísteček. A ten se ne vyškrábat nahoru. Přece jen jsme byli rychlejší než Italové. Zdá se mi to, nebo je to pravda? Ukažte, ano. Ty zvednuté ruce našich a to jásání znamená, že jsme skutečně nahoře. Máme před sebou ovšem ještě dvě kola. V tom třetím bude soutěžit Francie se Španělskem. Replay, eccolo qui, distrutto il fico praticamente, il fico cecoslovacco. Tohle byla sklizeň. Hop, nepadej. Ještě jednou. Teď možná v detailním záběru dobře vidíte, že naši závodníci jsou jakoby okroužkovaní, jako ptáci, ale je to vlastně nutnost, protože co kdyby náhodou za ně chtěl soutěžit někdo jiný? To znamená, že oni dostanou takové bílé pásečky na ruku, se kterými se dokonce musí koupat a musí v nich vydržet celé 3 dny pobytu na hrách bez hranic. Seguendo il monitor la Francia rapidissima già l'uva rossa e il fico. Anche la foglia di vite due pari in questo momento tra Spagna e Francia sale il terzo frutto. Vista la tecnica francese c'è uno sotto che spinge due sopra che prendono. Ci stanno provando anche gli spagnoli ma l'uva è trascinata violentemente. Tato soutěž je inspirována obrazy renesančního malíře, nebo také malíře již stylu baroka Caravaggem. Závodníci si běží pro své ovoce. Jak vidíte, je jedno, zda si obléká-li dívka nebo chlapec, je to libovolně podle toho, jak si to družstva mezi sebou rozhodla. Teď už se vysápal první portugalský lísteček nahoru, teď již i druhý. Fík pomáhá hroznu, to je solidarita mezi ovocem. Hruška je také tam. Rozbíjá se hrozen, ale utrhl se. No ten fík je rozkošnej. Hop. No, jak ho táhnou za ruce. I tato dvě družstva se dostala nahoru v limitu. Ovšem ne, tamhle vypadl jeden welšský hrozen. Dokonce ztratil asi 4 kuličky, ale jak vidíte, lísteček jásá.
Tutta la frutta noi ci mettiamo qua, loro addirittura c'era la frutta con l'orologio che si auto prendeva il tempo per vedere come andavano le cose. Allora, siamo na začátku musí nejdříve závodníci vylézt ze svého košíčku, obléct si se do kostýmu a běžet zpátky. Mimochodem byly velice těžké ty kostýmy. Ono se to nezdá, vážily tak kolem 5 kilogramů. A tady už máme výsledky. Ano, všech 6 ovocí nebo kostýmovaných závodníků se dostalo z našeho družstva nahoru na košíček. Jsme na 5. místě se svojí minutou a 7 vteřinami. První jsou Švýcaři, druzí Španělé, třetí Portugalci, čtvrtí Francouzi, pátí jsme my, šestí jsou Velšané, sedmí Italové a osmí Tunizané. Italové už si zvykli vyhrávat. No, tak to trochu bolí, to sedmé místo. A tady máme celkovou klasifikaci. První je portugalský Felgueiras, za ním Casale Monferrato. Rýmařov je stále třetí, to je výborné. Calatayud je čtvrtý, čtvrtý je i Tourcoing, šestá je Jura, Rydlen sedmý a Tabarka osmá. Jura per la Svizzera 37 punti, sesta, Radlan per la Gran Bretagna 31 punti, settima, Tabarka per la Tunisia 11 punti, ottava. È un momento molto caldo, molto importante, abbiamo ancora due giochi, soprattutto l'ultimo che vale doppio. A předtím, než se vypravíme vstříc deváté předposlední hře, pojedeme do Tunisu. Come non c'è problema? C'è la cartolina della Tunisia adesso. C'è la cartolina della Tunisia? Caspita. Allora andiamo a Tabarka. Tabarka. Un tempo emporio commerciale fenicio aggiunge ora la sua funzione di porto peschereccio. Tabarka, to je město v horách a přesto u moře. Lesy zde šumí po skalinách, vydávají neobvyklé vůně a proto není divu, že se sem do nedalekých lázní Hamam Burgiba jezdí lidé léčit. Moře zde oplývá korály a město samo uměleckým životem a každoročně pořádanými festivaly. Soutěž inspirovaná Pablem Picassem je tak trochu o ústa, ostatně to uvidíte za chvíli sami. Zatím se můžete pokochat reprodukcí jednoho z pláten tohoto slavného malíře, no kdo by ho neznal, Picasso, jeho růžové, modré období, kubismus a tak dále. Je to malíř, který se narodil v roce 1881 a zemřel teprve před 9 lety v roce 1973. Malíř, umělec, dokonce i sochař. No a tím je inspirován samozřejmě i kostým a celá naše další soutěž. Podívejte se, nezačneme to nosit, dámy, takové rozkošné sukínky. No tahle soutěž, pozor, pozor, je skutečně tak trochu nebezpečná, protože jde o to, že po velice úzké kladině se soutěžící v život znepříjemňujícím kostýmu musí dostat se zátěží ke své spoluhráčce, která z toho, co přivezl, staví sochu. Soutěží dvě dívky, jedna nakladačka a druhá vykladačka a stavitelka sochy. Muž je na kole. V případě, že vezený kus sochy upadne, nebo společně se soutěžícíma nebo sám, musí se začínat vždy znovu od začátku. Hraje se ve dvou kolech, jednotlivá kola jsou časově omezena a to 2 minutami. My zatím vidíme Itálii, Francouze, Španěle a závodníky z Velké Británie. Velice opatrně jede francouzský závodník. Odvážně Itál, ovšem ta odvaha se mu nevyplatila správně na místo, protože tenhle kus si bohužel nedovezl. Musí to být pěkně z ručky do ručky. Tenhle ten kus má také na mále, ten tam balancuje. Tohle je nějaká rybička. Ne, to je závěrečná součástka sochy od Pavla Picassa. Nezdařilo se. Zazněla píšťalka hlavního rozhodčího.
Nedá se nic dělat. Šlapi, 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 šlap zpátky ke svému stanovišti. A tady už startujeme my. Společně se Švýcary, Tunizany a Portugalci. Jsme tamhle až úplně vzadu, zatím stavíme cestičku. Postavte to, holky, dobře. Ať se nám daří, tak vyjíždíme. Tohle jsou zatím Portugalci. Vidíte, že musí se vrátit na místo. Dívky si navzájem předávají jednotlivé díly sochy. Tak, náš první díl je na místě. To je výborné. No, stačí, aby se člověk okostýmoval a podívejte, jak vypadá legračně. Výborně, druhý díl je na místě. Hop, hop, poskakuje naše závodnice radostí. A já teda tady ve studiu taky poskakuju radostí. A třetí díl naší sochy inspirované Pavlem Picassem je na místě. To je skoro napínavější než detektivka, jestli skutečně vyhrajem nebo ne. Já bych to tomu rýmařovi strašně přála. Ale Tunisané a Portugalci i Švýcaři zatím svou soutěž nedokončili. Jak vidíte, bohužel Tunisané nemají tak trochu štěstí v tomhle závodě. Asi neumí moc jezdit na kole. Netrefil ses. Teď jedeš špatně. Musíš po té kladině, po té překážkové dráze. Ještě jednou to zkus, ale jsou to závodníci. Závodí až do konce. Ne. Allora abbiamo... Sì, vediamo chiaramente qua in questo replay che c'è la tattica del monopattino, ma la regola non diceva nulla contro i piedi a terra, per cui automaticamente prova non si poteva. Tohle je předposlední soutěž, to znamená, že teď už může výsledky zamíchat jenom desátá soutěž, která bude velice důležitá, jelikož tam můžeme získat dvojnásobný počet bodů. Teď už jenom čekám na to, jak jsme se umístili tady. Jsme, řekla bych, na velice dobrém místě, protože jsme přinesli všechny tři díly sochy. A co na dobrém, na výborném jsme na prvním místě, vidíte to taky. To určitě posunulo naše někam úplně nahoru. Získali jsme tím pádem 8 bodů. Druzí jsou Švýcaři, třetí jsou Francouzi, čtvrtí jsou Velšané, pátí jsou Španělé, sedmí jsou Portugalci před šestými Itali a osmí jsou Tunizané. Máme 8 bodů. Jak tady vypadá celková klasifikace po tomto devátém kole, devátém soutěžení? Máme 50 bodů a jsme na prvním místě. Rýmařovští jsou první před posledním rozhodujícím kolem, které ovšem může všechno změnit. Teď musí soustředit všechny svoje síly na to, aby se na tom prvním místě udrželi. Ale hra je hra. Doufám, že když to poslední kolo zamíchá nějak výsledky, že nebudete doma kamenovat. Všichni se chystají k poslední hře. Ta je tentokrát inspirována obrazem Marcela Duchamp. Vypadá to tak trochu, no já nevím, jak to vypadá. Co byste řekli?
Jako po zemětřesení trošku. No dobře. Zkoušeli jste někdy jen tak pro sebe zamotat slova a slabiky do uzlů, přesmyček a nesmyslů? Že je to nesmysl, že nikdy. No a co taková ta dětská rozpočítávadla jako eniky, beniky, kliky, b? A což teprv elce, pelce do pekelce? Tak vidíte. A z toho přesně vychází dada. Styl v umění, kde se míchá všechno se vším. No, zrovna jako v posledním kole her bez hranic, které se nechalo políbit muzou dadaisty Marcel Duchampa, jehož obraz jste viděli. Tak, taky budeme míchat, hlavně pořadím, protože, jak už jistě víte, v posledním desátém kole mohou závodníci získat dvojnásobný počet bodů. A to znamená, že je to tak trošičku jako v tom dětském rozpočítávadle. Eniky, beniky, kliky, b. Nad hrací plochou, přesně přímo uprostřed nad bazénem, visí ve výšce vaky skrývající pláštěnky. Jeden chlapec je uvolní a ostatní se do nich v bazénu navléknou a běží k cíli, kde pomocí klacíků, které propojí, řekla bych, vyšťouchnou elektronické oko našich měřičů, no a my budeme mít konečné výsledky. Soutěží všechna soupeřící mužstva najednou. A na tento nelehký úkol jim byly vymezeny 3 minuty. Soutěží 3 dívky a 2 chlapci z každého družstva. Il sostegno per la squadra di Casale, per la squadra di Felgueira, ci sono i portoghesi, però visto che ci sono závěrečné povzbuzování publika v Casale Monferrato. Sono arrivati un po' da tutta Europa, questo è lo bello dei giochi senza frontiere per sostenere le loro squadre e siamo pronti per dare il via. Denis, quand tu veux. Attention. Závodníci vyrazili ke svým lanům. Podle kapucky, která závodníkovi spadla, se díváme na Portugalce. Ano, zelené pláštěnky jsou také první v bazénu. Ital nemůže otevřít svůj vak. Velšan zatím ještě šplhá. Vidím, že už jsem tam také oranžové pláštěnky našeho družstva. To znamená, že 3 dívky a 1 chlapec mohli vyrazit do bazénu. Portugalci běží jako první ke svému elektronickému zařízení. Vidíte, že všechny 4 klasíky jsou již spojeny a to znamená konec soutěže. Druzí přibíhají Francouzi. I naše závodnice tam už je. Portugalci se radují. Já se jim ani nedivím. Kde jsou naši? Asi si oblékají pláštěnky. Vy to teď nevidíte, ale já to vidím. Naše dívka hledá v bazénu pláštěnku a nemůže ji najít, ale už konečně je tady. To jsou nervy. Čekáme ještě na tunis. Všichni spořádaně čekají, jen Portugalci se radují. Tady to vidíte ještě jednou, jak tohleto napínavé závodění probíhalo. Vediamo già l'esultanza intanto di una parte del pubblico, ma vediamo che cosa decidono gli arbitri, se tutto si è svolto regolarmente. Molta sfortuna nell'ultimo gioco dell'Italia. Sicuramente. La cimetta che doveva liberare il sacco. Vody bazénu se v průběhu závodu změnily z azurové modři na takovou podivnou šeť, ale není to vinou našich soutěžících, ale spíš vinou těch barev, které všechny skončily v bazénu. A tady už máme první časy. Portugalsko bylo zjevně první, má 1:03. Minutu 47, to je čas pro Španěly. Tři minuty pro Tunis, to je ten limit, oni se dokonce nedostali snad ani do cíle.
Náš výsledek stále ještě chybí. Švýcaři mají minutu 14, takže minutu 39, to je náš čas. Čekáme ještě na Itálii. Minuta 25, minuta 15 Francouzi, to jsem ještě nečetla. A tady už vidíme uběhnutou trasu, nebo překonanou trasu. Vidíte, že osmí jsou Tunisané, kteří bohužel nedoběhli. První jsou Portugalci, druzí jsou Švýcaři, my jsme na pátém místě, třetí jsou Francouzi, čtvrtí jsou Italové, my tedy na tom pátém místě s 8 body, co to tedy pro nás znamená, ještě nevím. Šestí jsou Španělé, sedmí Velšané a poslední závodníci z Tabarky. Mě úplně vyschlo jsme třetí,58 bodů, no to je skvělé, jsme třetí společně s kantonem du Jura. Na prvním místě je Portugalsko, na druhém je Turquoise, na třetím místě společně s námi je i Casale Monferrato. To je nádherné, škoda, že jsme se všichni neumístili jako třetí. Šesté je tedy Španělsko, Calatayud, sedmá je Velká Británie, Wales, Ridland se 40 body a poslední je Tabarka z Tunisu se 14 body. Vážení rýmařovští, já vám velice gratuluji, je to nádherné umístění. 58 bodů je skvělý výsledek. A teď už uvidíme předávání dárku pro vítězné portugalské družstvo. Je to napodobení na věže jednoho z kostelů tady v Casale Monferrato. Já tomu nemůžu věřit, si říká tamhle ta Portugalka. Já taky ne, tamhle ten Portugalec jí odpovídá. Je to radost. Říká se, že je důležité se zúčastnit a nikoli zvítězit, ale to vítězství je sladké. Přejme ho Portugalcům, zaslouží si ho. Za chvíli se tam jistě dostaví i všechna družstva, uvidíme i naše, jak se radují, alespoň doufám. Mají na to plné právo, jsou třetí a to je báječné umístění. Rýmařov nás výborně reprezentoval. La Francia! La Spagna! Arriva la Spagna a complimentarsi. Turquoise, la France, deuxième place. A zatímco se Ettore Andena a Marie Teresa Rutová loučí z družstvy, loučím se s vámi i já, ale jenom do příštího týdne u dalších her bez hranic. Tentokrát ovšem jsme viděli poslední letní hry z Itálie. Doufám, že se budete těšit i na další komentátory, kteří jsou stejně milí jako tahle ta roztomilá dvojice. Mentre noi ci ritroveremo la prossima settimana sempre sabato sera, sempre alle 20:40, sempre su Rai 1. Noi vi seguiremo e poi tanto vi raggiungerò. Vi aspettiamo con ansia da Giochi senza frontiere alla prossima settimana con Giochi senza frontiere. Ciao a tutti, ciao. Da Ettore Andenna e Maria Teresa Ruta. Forza Casale, siete stati bravi.